Ahoj děti, strana 7 je zakončena třetím cvičením. Pojďme si společně přečíst zadání. Vypočítej výsledky příkladů, které si vypočítal rychle a správně vybarvy žlutě. No tak uvidíme, kolik příkladů bude žlutých. Tak vypočítej příklady na dělení. Než se do toho pustíme, tak trošku malá rozcvička. Přečtěte si příklad a vyberte kolik. 4 děleno 2 rovná se 2. 2 děleno 2 rovná se 1. 6 děleno 2 rovná se 3. Nespěchám. 8 děleno dvěma rovná se 4. Tak, to by stačilo. Dobře, tak přerušte video a vypočítejte. Držím vám palce. Výborně. Tak, jdeme na kontrolu. 16 děleno dvěma rovná se 8. Dál. 4 děleno dvěma. 2. Dvě. 8 děleno dvěma, 4, 12 děleno dvěma, kolik tam máš? 6, 6 děleno dvěma, 3, 14 děleno dvěma, prosím, jo, 7, 20 děleno dvěma, 10, 10 děleno dvěma, 5, dvě 2 děleno 2, 1 a 18 děleno 2, 9. Tak zkontrolujeme, všechno svítí zeleně, takže si myslím, že to bylo rychle a správně, můžete políčka vymalovat žlutě. A nebo možná, když u vás někde byl nějaký problém, tak všechno žluté nebude. Ale já si vás ještě prověřím. Tak, na trojku budou tam příklady. Snažte se je vypočítat dřív, než se objeví výsledek. 16 děleno dvěma. 8. 4 děleno dvěma. Dvě. Osm děleno dvěma. Čtyři. Dvanáct děleno dvěma. Šest. Šest děleno dvěma. Tak to by stačilo, takže jsme si procvičili dělení dvěma. Umíte to rychle a správně. Skvělá práce!